V neděli 3. března bylo nabité Městské divadlo v Děčíně dějištěm soutěže Dívka roku 2013. Oblastní kolo tady pořádal Dům dětí a mládeže a konala se už po 15. Tato soutěž je určená dívkám ve věku 13 až 15 let. Je organizována z toho důvodu, že v tomto věku ty děvčata se hodně málo zúčastňují různých aktivit, které by je podpořily v nějakým společenským uplatnění, takže děvčata mají možnost ukázat to, že jsou nejenom hezká, ale že jsou i šikovná. Jednotlivé body programu byly proloženy a zpestřeny různými tanečními vystoupeními. Vlastní soutěž trvala 3 hodiny, ale předcházela jí dlouhá řada příprav, která začala už na podzim. Kritéria jsou zadána celostátně. Děvčata před celkovou soutěží už absolvovali test znalostní, pak měli za úkol nějaký výrobek vyrobit, kde v letošním roce bylo stanoveno, že vyráběli šperk z takových kožených materiálů, takže aby se tam teda prokázala dovednost. A disciplíny, které probíhají v divadle, jsou rozhovor s moderátorem, volná disciplína a promenáda ve společenských šatech. Po promenádě ve společenských šatech a poradě poroty byly vyhlášeny výsledky. Mimo dívky internetu, dívky sympatie a podobně byly samozřejmě vyhlášeny ty 3 nejlepší. Jako 3. byla vyhodnocena Linda Ulbrichtová. 2. místo přiřkla porota Anetě Bartoňové. Pak už celý sál čekal s napětím na vítězku. Když jsem v úvodu toho dnešního dne říkal, že to datum je magické, 3. 2013, je jasné, že dívkou roku se stává dívka číslem 13, Tereza Hanárová. Pro dívky byla soutěž náročná i zajímavá. Absolvování soutěže a nabité zkušenosti se dívkám mohou hodit. Příprava byla náročná, měli jsme úplně hrozně moc tréninků, skoro každý den. Bylo to hrozně moc tréninků, bylo to psychicky náročný, i časově celkem, ale zvládli jsme to. Jsem jakože ráda, že jsem postoupila a teď jakože si jakože i víc, jakože věřím nebo takhle. Přemýšlela jsem nad modelingem a myslím, že teď bych mohla mít trošku větší šanci. A co by dívky doporučily příštím zájemkyním o účast v soutěži? Určitě, ať to zkusej, stojí to za to. Pokud se budou chtít zúčastnit, tak hlavně je nejdůležitější úsměv a držení těla. Soutěž Dívka roku pro vítězky v Děčíně ještě nekončí. První 3 dívky postupují do dalšího oblastního kola, které se koná již příští týden v neděli v Třemošné u Plzně. Bude to takový casting, kde děvčata vlastně se tam zúčastní z dalších základních škol za celý Českou republiku a potom dále teda postupují další 3 dívky do celostátního kola.